Myslíš, že tam dneska bude? Nevím, má docela dost zařizování. Kam letíš? Do Říma. Dále. Dobrý den, paní ředitelko. Já jsem se chtěl zeptat, šlo by to udělat nějak s tím Erasmem? Ahojte děcka, vy už jste byli. Právě to řešíme. Běžte raději točit to video. No dobře, tak jo. Kam vůbec půjdeme jako první? Hej, tak... Na hotelovku půjdeme mrknout, tam chodím já. Dobrý den. Dobrý den. No dobrý, už zase natáčíte něco na ten váš Instač? Propagujeme školu, ne? Hej, se přidejte. A je. Každý den není posvícení. Tak a teď veřejnost správní. Nic pro mě. Veřejné místo pro správný lidi. Co to mele? Tak radši jdem. Koukejte. Zase něco užírá. Zase pojíš bez chleba? Tak, dneska máme na oběd rybí polívku s krutonama, ale čekám na boloňský špagety. Jako jaká škola má takovouhle cukrárnu? Kafe a zákusky za tak skvělé ceny a ještě k tomu vyrobené našimi studenty. Hej, no ne asi. Já jsem tady docela dost často. Někdy mi přijde, že častěji než doma. No, to je pravda. Prosím, ať chutná. Děkuju. Takže teď vám chci ukázat, kde se to vyrábí. By the way, je to jeden z oborů, na který jsem chtěl mega jít. Já osobně sice sladký moc nemusím, ale puding, ten miluju. Puding? To je přece krémový prášek. Sakra, housne, máme problém. Fakt něco pro mě toto. Náhodou, mně to přijde docela cool. Jdu se zeptat, co probírají. No tak jo. No dobrý, tak já jsem dneska dělal vodní pumpu a byla to strašná zábava. Dneska jsem dělal rozvodový řemeň. Momentálně pracuju na olejové vaně. Jelikož jsem sama truhlářka, tak mě budoucím studentům tohohle oboru napadlo předat takový seznam zakázaných slov. Tak jdem na to. Podej mi šuplenu, prosím tě. Myslíš posuvné měřítko? To je dobrá díra. To je otvor! Pong. Cože, puk? A ještě jdeš na ten hoblící hoblice. Takže jako poslední obor tady máme podnikání. To je nástavba. Kamoš říkal, že hodně učiní, ale nic, co by se nedalo zvládnout. Tak se jdem podívat. Yes, ale já klepu a ty mluvíš. No, tak jo. Tak jdem. Máme to, jen ještě potřebujeme závěr. A závěr? 26. a 27. ledna vás čekáme. Těšíme se na vás.